dům Křižovatka u parku, kde sídlí Krebul OPS Prachatice a v něm je nově zřízený Senior Point. Co znamená Senior Point a jeho kontaktní místnost? Senior Point je kontaktní místo pro seniory a může to být jakoby informační centrum anebo taky klubovna pro seniory. Řekl Jiří Gabriel Kučera, vedoucí Senior Pointu v Prachaticích. Stojíme před domem, abychom ukázali, že vlastně vchod je zcela bezbariérový, to znamená i bezbariérový přístup. A dneska právě v Senior Pointu probíhala jedna zajímavá akce, ale kvůli té tu nejsme. Jsme tady ohledně jednoho produktu, který nabízí Senior Point již několik let, ale nově právě na tomto místě. A jde o službu Senior pasy, kdy vystavujeme senior pasy seniorům nad 55 let, kdy můžou získat slevu od 5 do 50%. Senior pas by si každý řekl, že to znamená slevu třeba ve vlaku, v autobuse. Je tomu tak, nebo to znamená úplně něco jiného? Může to být i ve vlaku, i v autobuse, ale tady v Prachaticích máme poskytovatele, v tuto chvíli jich máme 8, kteří poskytují slevy seniorům. Jsou to většinou v tuhletu chvíli obchodníci, takže může jít od zdravé výživy až po například svíčky. V kolika procentech se ty slevy poskytují? Je to od 5 do 50% pro celou republiku, ale tady v Prachaticích máme od 5 do 30%. Řekl jste pro celou republiku, to znamená, že ty senior pasy víme, že vznikly v Jihomoravském kraji a že se rozšířily už dneska do 5 krajů, kde jsou i senior pointy. Nejbližší prachatickému senior pointu je jaké místo? Teď nevím, jestli je to Příbram anebo České Budějovice. Děkuji. A kolik lidí zhruba si již senior pas u vás vyřídilo, kolik lidí jej dostalo, protože si můžou i sami to vypsat a poslat si to přímo na registr do Brna. S kolika lidmi jste se již setkal a předal tyto pasy? Jelikož Senior Point je otevřený teprve od října, ale máme již přes 30 senior pasů vydaných. Takže na závěr, stojíme před domem Křižovatka u parku, kde sídlí Krebul OPS, Zlatá stezka 145, kam si můžou přijít vyřídit senior pas. A vy nám na závěr řekněte, kde se můžou dočíst o slevách, v jaké dny, v jaké hodiny si můžou přijít tento produkt, tuto službu k vám vyřídit. Tak můžou přijít každý den od 10 do 17 hodin, ale přímo pro seniory máme vyčleněný čtvrtek od 10 do 17 hodin a o senior pasech se můžou dočíst na webu www.seniorpasy.cz, ale taky v Senior Point Pressu, který vydáváme, bude nové číslo teď třetí, a nebo taky jim to řekneme u nás v Krebulu. V Krebulu přímo osobně, anebo na vašich stránkách www.krebul.cz. Děkujeme.